Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 11. prosince. Vyhlášení soutěže Inovační firma Ústeckého kraje za rok 2018. Vánoční posezení pro seniory v Libochovicích. Program Litoměřického divadla Karla Henka Máchy v prosinci. V Litoměřicích byly zapečetěny pokladničky na tříkrálovou sbírku. Vánoční odpoledne pro seniory v Litoměřickém kulturním centru. Ústecký kraj spolu s Inovačním centrem Ústeckého kraje vyhlásili nejinovativnější firmy regionu za rok 2018. Nejvyšší ocenění převzali na slavnostním vyhlášení v úterý 5. prosince v Císařském sále Muzea města Ústí nad Labem společnosti Chart Ferox za velké podniky a v kategorii malé střední podniky pak firma Infinity Energy. Inovace výrobků, služeb a technologií ve firmách z Ústeckého kraje hodnotila odborná komise letos poprvé, vybírala celkem 18 přihlášených projektů a ve dvou kategoriích vyhodnotila vždy tři nejlepší, které získaly věcné i finanční odměny a právo honosit se po dobu jednoho roku označením Inovační firma Ústeckého kraje za rok 2018. My jako Inovační centrum fungujeme už třetím rokem a přemýšleli jsme, jakým způsobem tak nějak širší veřejnosti představit to, co děláme a jak oslavit vlastně nějaké třetí výročí. A rozhodli jsme se, že nejlepším způsobem, jak třetí výročí oslavit, je třetí výročí Inovačního centra, a to oslavou nějakých inovací. Proto jsme se rozhodli propojit to datum s oslavou s vyhodnocením soutěže Inovační firma Ústeckého kraje. Tahle soutěž se vlastně koná poprvé v historii Ústeckého kraje a jsme rádi, že se nám přihlásil poměrně velký počet firm, takže se s toho velmi těšíme. Rádi bychom vlastně takovýmhle způsobem pozbírali nějaké zajímavé příběhy, o kterých třeba my nevíme, a zároveň jsme chtěli dát prostor těm firmám, se kterými spolupracujeme, aby o nich jako širší veřejnost jako byla. Ty kritéria byly zejména postaveny na míře inovativnosti, přínosu pro ten ekonomický rozvoj, pro rozvoj jako firmy a možná i společenský jako dopad. Vítěz v kategorii velké podniky se zabývá výrobou kryogenních zásobníků pro technické plyny. Společnost Chart Ferox prý byla v prvním ročníku soutěže jasným kandidátem na prvenství. My jsme nepřišli přímo s konkrétní inovací nějakého výrobku, ale přišli jsme s celým systémem, jak řídíme inovace u nás ve firmě. Takže je to u nás, ten inovační ekosystém se skládá z dílčích aktivit, který konec konců rezultují v ten velký efekt, který konkrétně u nás byl prostě vytvoření několika desítek pracovních míst, zvýšení tržeb, zvýšení inovačního potenciálu a konkurenceschopnosti na trhu a i nový výrobky. U vítěze kategorie malých a středních podniků porota ocenila kontinuální inovování v Česku ojedinělého produktu, kterým se jí v krátkém čase podařilo získat až čtvrtinu českého trhu a dosahuje 100% růstu tržeb každý rok. My jsme v podstatě se postarali, nebo věříme to, že jsme vytvořili pro oblast stomatologů, nebo stomatologie je ten obor, kde my podnikáme, takže pro ně jsme v podstatě zajistili 100% digitalizaci celého toho procesu od komunikace s pacientem přes komunikaci třeba s laborantem a dalšíma subjektama. To znamená, že dneska lékaři, pacienti jsou v podstatě online na jedné platformě od nás, jakoby od jednoho výrobce. V kategorii velkých podniků se jako druhá umístila společnost TOS Varnsdorf a třetí skončila chomutovská firma Puls Investiční. Stříbrnou příšku kategorie malých a středních podniků obsadila litvínovská firma Eurosupport Manufacturing Czechia a třetí oceněnou byla litvínovská společnost Nanotex Group. Odborným partnerem soutěže byla agentura CzechInvest a Krajská hospodářská komora Ústeckého kraje. Hlavními partnery byly Komerční banka a společnost Microsoft. Tradiční vánoční posezení pro seniory proběhlo v Domě kultury v Libochovicích. Pozvánku od Libochovického úřadu pro zhruba 500 obyvatel Libochovic a okolí přejalo více než 140 dříve narozených a zcela zaplnili místní kulturní sál. Tuto akci děláme každoročně pro vlastně seniory a je to, letos je to pro ročníky pro muže 54. ročník a ženy 56. ročník, co jsou už důchodu. Program máme, děti z mateřské školy vystupují, z Libochovické i z Popolské, letos navíc vystoupila baletní škola Elza a pak máme hosta od 3 hodin, to je v letošním roce, je to paní Filipovská a od 15 hodin do 17 potom máme hudebníka, který vlastně zajišťuje program poslechu tanci. Mají to s občerstvením, cukroví, chlebíčky, uvaříme jim kávu, pak je otevřený bar tady, takže mají možnost, pokud někdo chce víno, pivo a i tancují.
S přáním krásně prožitého adventu se přímo z pódia k účinkujícím připojila také místostarostka Libochovic Blanka Stará. Na plný sál seniorů bych určitě popřála odpovídající přání věku, a to je, aby všem těmto aktivním seniorům, kteří sem dojeli, došli, aby jim sloužilo zdraví, aby měli klid v rodině, pohodu a i v té dnešní uspěchané době kybernetiky, aplikací, softwaru a všeho možného, aby si dál udrželi to, v čem byli vychovávaní a co nám aspoň trochu ještě předávají, protože já jsem tak generace někde mezi. Oni jsou starší, za náma jsou ty mladší. Takže my máme čas od nich, my ještě od nich čerpáme, ale samozřejmě se i učíme trochu od těch mladších. Takže jim teď v tomto období přeju krásný Vánoce a pro jejich věk hodně zdraví a pohody. Velký aplaus si od seniorů vysloužilo roztomilé provedení narození Ježíška v podání dětí z Libochovické mateřské školy. Tahle ta vánoční vystoupení se zpravidla připravují celý měsíc, protože děti jsou malé, často nemocné, takže se musí často opakovat, a aby to všechno strávili a bylo to tak hezký jako dneska. Většinou se zapojuje celá školka, ale samozřejmě ti nejmenší jsou až v té besídce, kde pro rodiče, a to ta veřejná vystoupení jsou potom tady a zvládnou to tak 4-5leté děti. Divadlo Karla Henka Máchy v Litoměřicích má ještě připraveno do konce letošního roku bohatý program. Jde samozřejmě hlavně o pohádky pro děti a svátečně laděná představení. Navíc zde můžete pořídit originální vánoční dárky. V divadle nás čeká do Vánoc ještě spoustu akcí pro děti. 12. prosince pohádku o Kačence a Raráškovi, která proběhne od 8.30 a od 10 hodin. Potom ještě v neděli 16. prosince od 3 hodin vánoční příběh, po kterém bude následovat výtvarná dílna s vánoční tématikou. A ještě 18. prosince od 8.30 a od 10 hodin k nám divadlo Krabice Teplice přiveze Vánoce v Himalájích. A pro dospěláky jsme si připravili do Vánoc ještě 3 akce, konkrétně 13. prosince nás čeká vystoupení divadelníků a dramaťáků základní umělecké školy, kteří se rozprostřou po celém divadle. Potom ještě 19. prosince vánoční koncert základní umělecké školy a 21. prosince se mohou diváci přijít odreagovat od vánočního schonu na divadelní představení Mesiáš, kde se v hlavních rolích představí David Prachař a Igor Chmela a naladí velmi vtipnou a odlehčenou formou diváky na vánoční atmosféru. V divadle Karla Hynka Máchy je možnost zakoupit i nějaké vánoční dárky, jak potěšit své blízké. Konkrétně je možnost zakoupit předplatné na novou sezónu od února do června, kdy si mohou návštěvníci vybrat ze 2 přeplatitelských skupin A a B a diváci pak mohou chodit celý půl rok každý měsíc pravidelně do divadla. Dále je možnost si zakoupit vstupenky na lednová představení, kdy jsme si připravili 3 hezké večerní akce, konkrétně představení Skleněný zvěřinec, kde se v hlavní roli představí Simona Stašová, nebo představení Gedeonův úzel, kde se představí v hlavní roli Vilma Cibulková, a třetím lednovým představením je příběh o dívce, která se stala obětí tisku a policie a začíná se postupně bránit, a toto představení se jmenuje Ztracená čest Kateřiny Blumové a přiveze to k nám divadlo Švandovo divadlo Praha. A poslední možností, jak ještě potěšit své blízké na Vánoce, je zakoupení poukazu, který je možný zakoupit v jakékoliv finanční hodnotě a lze ho použít nejen v divadle Karla Hynka Máchy, ale také na akce Kulturního centra anebo Kina Máj. V Litoměřicích již byly zapečetěny pokladničky na příští tříkrálovou sbírku. Tato velká celostátní charitativní akce proběhne z kraje příštího roku a v Litoměřicích ji má na starosti farní charita. Zapečeťuje se 68 v Litoměřicích a 2 v Liběšicích, které k nám patří. Zapečeťují se z toho důvodu, abychom měli přehled a nikdo nemohl tyto kasičky otvírat. Přijde městská úřednice, která na to vlastně dává pečeť a přelepuje se to ještě izolepou kvůli tomu, že chodí falešní a nechceme mít špatné jméno.
Koledují žáci našich škol a děcka našich zaměstnanců. Koleduje se od 6 do 18, neboť 18-letí nám pomohou vodit skupinky, aby přes ně byla větší kontrola. A žáků potřebujeme vždycky hodně a prosím, aby se přihlásili, aby jsme jich měli i letošní sbírku dost. Koleduje se správně od 1. ledna do 14., ale protože jsou tam prázdniny, tak my koledujeme až od 3. do toho 14. Peníze budou použity pro naše klienty v tomto zařízení a v dalších, který patří pod farní charitu Litoměřice. V duchu blížících se vánočních svátků se neslo setkání seniorů v kulturním a konferenčním centru v Litoměřicích. Město i letos připravilo pro obyvatele starší 75 let pohoštění a kulturní program. Více než 600 hostům zaspívala moderátorka, zpěvačka a herečka Pavlína Filipovská, která potěšila srdce posluchačů nejen příjemným vystupováním, ale i nestárnoucími hity. Příjemné svátky vánoční přišli popřát starosta Ladislav Chlupáč, vedoucí odboru sociálních věcí a zdravotnictví Renáta Jurková a místostarosta Lukas Vinč, který měl první příležitost pozdravit seniory v nové funkci. K poslechu i k tanci hrál Rostia Pechoušek s kapelou. Při vstupu každý senior dostane vánočku a zároveň vlastně dostanou malé občerstvení a čaj nebo kávu na sále. A seniori, kteří jsou starší nad 85 let, navštívíme doma. Navštívíme tak zhruba 100 seniorů, kteří dostanou taky vánočku a potravinový balíček s přáním. Na seniory, který máme v domovech důchodců, na ty už vůbec nezapomínáme a každý rok je navštívíme. Takže navštívíme všechny seniory, kteří dřív bydleli v Litoměřicích a dneska jsou v domovech důchodců na okrese Litoměřice a je to zhruba 35 seniorů. Územní odborné pracoviště Národního památkového ústavu v Ústí nad Labem zve srdečně na českou mši vánoční Jakuba Jana Ryby, která rozezní na třetí adventní neděli 16. prosince od 19 hodin kostel svatého Floriána v krásném Březně. I letos to bude v podání smíšeného sboru Pedagogické fakulty Univerzity Jana Evangelisty Purkyně, chorea akademika pod vedením profesora Jiřího Holubce. Více se dozvíte na www.kostel-krásné-březno.cz. Louskáček patří do klenotnice bílé klasiky a proto na repertoáru baletu Severočeského divadla nadále zůstává. Přispěla k tomu také překrásná Čajkovského hudba, však také taneční suity z Louskáčka patří dodnes k nejpopulárnějším dílům orchestrální literatury. Libreto vychází z pohádky německého spisovatele E.T.A. Hoffmana Louskáček a myší král, kde síla lásky a lidskosti přemůže zlé čáry a osvobodí duši. Je to příběh o sváteční atmosféře štědrého večera, ve kterém se realita spojuje s dětskou fantazií ve fascinující labyrint. Svou vánoční tématikou je dárkem hlavně dětem před očekávanými svátky. Na jevišti Severočeského divadla v Ústí nad Labem 16. prosince od 15 hodin. V průběhu léta byly v různých místech na březích Labe spatřeny podivné bytosti. Zprávy byly nepřesné, výpovědi očitých svědků se lišily, ale nyní se již vše vysvětlilo. Jsou to dlouhonozí skřídci. Pojďte si s nimi do muzea města Ústí nad Labem užít veselý den 15. prosince mezi 10. a 15. hodinou. V 10.30 a 13.30 proběhne také křest nové animované pohádky za účasti autorů. Po celý den se navíc pohádka bude promítat. Skřídci si pro děti kromě skvělých dárků připravili také soutěžní a tvořivá stanoviště. Kostýmy skřídků jsou vítány.